nejíme nic jiného než to, co jíme, na co myslíme a co opakujeme. Velikost zahrady, jestli je velká nebo malá, utvoří jen nastavení naší mysli. Myslím si, že neexistují malé zahrady. Existují jen malé cíle. Musí být ten salát vždycky úplně vynikající. Dobrou chuť. Krásný den, přátelé, vítám vás v dalším videu webu Potravinová soběstačnost. Ve svých videích sdílím své dlouholeté zkušenosti s potravinovou soběstačností a podle příspěvků pod videí a podle mailů, které mi chodí, budeme v dalších videích více sdílet i soběstačnost energetickou, finanční, časovou nebo třeba i dopravní. Dnes je 7. září a jdeme se podívat na některé následné plodiny, protože taková zahrada nám dává potraviny po celý rok. A následné plodiny jsou stále aktuální, protože je začátek září. A když máme například k dispozici skleník, tak do takového skleníku můžeme klidně zasét i asijskou listovou zeleninu. A pak tuto zeleninu máme k dispozici po celou zimu. Ten skleník má jedinou nevýhodu, že v něm zcela určitě budeme muset zalévat. Ale i na záhonku můžeme klidně sejet, protože taková karotka má například 100 dnů na to, aby vyrostla. Ale protože se nám postupně budou krátit dny a bude méně světla, tak už nebude jen tak velká. Ty dva řádky vpravo je karotka, která jsem byla zasetá 5.8. A pojďme se podívat na video, které jsem 5.8. natočil. A protože mrkev je skvělá, je plná vitaminů, tak i na tento záhonek jsem pod cibuli zasel ještě mrkev. Je to karotka, aby co nejdříve vyrostla, a je potřeba ten záhonek hlavně udržovat teď vlhký, protože na rozdíl od toho setí například na podzim nebo na jaře je teď prostě větší sucho. A dnes máme 7.9. Karotka je takto velká a je také vidět, když si ji prohlédneme, že všude nám nevyrostla. To znamená, že jsem to zalévání nevzal moc vážně, protože já jsem zvyklý na jaře a na podzim opravdu zalévat minimálně nebo vůbec. Takže i tady někdy zapomenu a to je jedna z důležitých věcí, na které nesmíme nikdy zapomenout, abychom ty následné plodiny zalili, protože teplota je mnohem vyšší a vlhkosti je málo. A stále jsou ještě na záhonku vidět mrkve v tom levém řádku, které tu byly zaseté na jaře a které ještě nejsou všechny vytrhané. Hodně používám keříčkové fazole na zeleno, takže přes léto je často v kuchyni využívám. A teď už jsou většinou takhle suché, už se dají v podstatě vyloupat, takže se snažím v průběhu léta zasít další fazole, abych měl zelené lusky i v průběhu podzimu. Toto jsou fazole, které jsem zasel koncem 7. měsíce a pojďme se podívat na video z 5.8., kde už fazole začínají pěkně růst ze země. Na tomto záhonku jsme v tom minulém videu sklidili bob a někomu se může zdát, že zase tady opět fazole, opět tady mít luštěninu, tak není moc rozumné, ale já jsem v té době prostě neměl zrovna žádný volný záhonek a chci, abych ještě fazole gaučo, keříčkovou odrůdu, kterou pěstují už dlouhá léta, měl ještě opět na podzim k dispozici a už je ten nejvyšší čas, abych se ještě dočkal lusků a určitě to vůbec není na škodu, že se podobná plodina tady zopakovala. Je vidět, že některé rostlinky uschly a nebo vůbec nevzešly, protože tento záhonek viděl vodu jedině tehdy, když jsem fazole dával do země, ale také to vůbec nevadí, protože tam, kde fazole nevzešly nebo uschly, tak jsem zasel nové a aspoň ta sklizeň bude probíhat postupně. A dnes je tedy 7.9. a můžeme se podívat, jak fazolky už začínají kvést a začnou si připravovat své lusky. A můžeme je klidně na podzim opět znovu začít používat v kuchyni. Fazolky gaučo se mi v průběhu let velice osvědčily, protože mají vysokou klíčivost a jsou v kuchyni velice chutné.
Další výbornou následnou plodinou jsou řetkve. A na tomto záhonku je vysetá řetkev bílá, červená a černá. My se teď můžeme podívat na fotografii, jak vypadala řetkev 27.8. a která byla zasetá několik dnů předtím, protože řetkev opravdu velice rychle klíčí. Řetkev i karotku jsem měl pod geotextilí, dokud dostatečně nevzklíčila, protože zalévání je pak mnohem jednodušší, poněvadž se pěkně drží pod geotextilí vlhko. Nevěděl jsem, jaká bude klíčivost těchto semínek, takže řetkev jsem sel hustěji, je to i vidět, ale to vůbec nevadí, protože postupně budu řetkev protrhávat. Na dalších záhoncích už roste například listová kapusta Nero Toscana. Tu teda mohu opravdu úplně vřele doporučit, protože je neskutečně křehká a na zimu vynikající. Mezitím je tu vidět i červená řepa. A Nero Toscana je zasetá na záhonku, kde předtím byl hrášek. A na dalším uvolněném záhonku už zase roste i červená řepa. A červená řepa vydrží poměrně i slušnější mráz, takže klidně všechny tyhle bulvičky, které jsou teď malé, tak se dočkají letošního zpracování, anebo možná v lednu podle toho, jak se bude vyvíjet počasí. A pojďme se ještě na chvíli podívat, jaké radosti rostou na zahradě. A protože letos na Vysočině hodně mrzlo a nám tu zmrzlo skoro veškeré ovoce, tak jsem po delší době zasel i dýník goliáš, protože to je jistota, aby byly čím naplnit sklenice na zimu. Goliáše se letos opravdu povedly a bude co zpracovávat. Zatímco takové cukrové melouny už mají svůj život za sebou, meloun banana ještě dozrává a některé plody jsou dokonce i zelené. Takových hokajt bude letos také velké množství a bude záležet hlavně na tom, jakým způsobem si je uskladníme na zimu, ale zatím ještě pořád mají čas, protože dokud nepřijdou první mrazíky, tak ještě klidně tady mohou odpočívat na čerstvém vzduchu. A vzadu vidíme rajčata, o kterých vůbec nebudu mluvit, protože těch máme asi všichni spousty. Letos mám z paprik zase tou měňavku, která ze začátku je pěkně fialová a později začne měnit barvu. A na tomto záhonku zrovna těch druhů je mnohem víc. Je tady i jalapeno, pálivá paprička, tady je krásně červená. A vedle je zase další druh papriky, protože tady na tomto záhonku jsem vysadil sazenice, které mi v podstatě zbyly. A ty, které si semenařím, ty jsou zasázené samostatně. Tady vedle zarostlého kompostu je například paprička jalapeno, která je tu izolovaná a připravená na semínko. A tady už je samostatně paprika Pantos, která by si zasloužila trochu vody, i když beru v úvahu, že teď v toto video natáčím kolem 1 hodiny a celý den tu praží slunce a fouká vítr. A tady už je na dvoře vybarvená paprika měňavka, protože je ustěný, na kterou svítí celý den slunce, takže tady má mnohem tepleji a tyto papričky půjdou na semeno a všechny rajčata, která tu jsou, jsou stupická raná a ty půjdou také na semeno, stejně jako vedle hned všechny patizóny, protože se jim tady líbí a s nikým se tu nemohli sprášit. A na další zahrádce paprika Sweet Chocolate ukazuje, že opravdu má nádhernou čokoládovou barvu. Nepovedlo se někomu z nás zaset letos následnou plodinu? Vůbec to nevadí, je to úplně normální, protože všechny věci v životě vždy nějak dopadnou. Ještě se nestalo, aby nějak nedopadly. Nepotřebujeme mít žádné zvláštní znalosti, potřebujeme jít hlavně do akce. Nepotřebujeme mít plnou knihovnu knih o tom, jak se mají pěstovat lesní potraviny. Skvělé je, když si každý měsíc uděláme sami pro sebe malou inventuru. Co jsme tento měsíc udělali? Do čeho jsme se pustili? Co jsme se nového naučili? A nebo jsme se točili stále v kruhu a jen jsme doufali, že v našich životech nastane změna. Nádherné letní dny, přátelé.